české zprávy. Aktuální opatření. Počet pacientů s nemocí COVID-19 je v nemocnicích pořád vysoký. Opatření, která vláda zavedla minulé pondělí, se zatím nebudou uvolňovat. Nově musí velké firmy testovat zaměstnance a vláda diskutuje o povinné práci z domova, home office, tam, kde je to možné. I přes vážnou situaci někteří Češi nechtějí dodržovat opatření a nenosí roušky. Mezi ně patří i ex-prezident Václav Klaus, který nedávno COVID také dostal a už se uzdravil.